My si musíme udělat tu reklamu. Strapo, Rest, Delik, Separ. Všetci pôjdete do davu. Na freestyle vás vždycky dám. Podívej se, kde to mám. Já postavil jsem ten barák sám a pak ho rozbourám. Ale i tak ten freestyle dám lepší jak vy. Já rád tak freestyle sny pro vás. Už si připadáme, že každý mu jde o to jenom výplata a cash. Ale mi jde o ten pravý rap, o to, když cítíš srdce, cítíš ten rap. Prostě dáš ven ze sebe jak pravdu a ne sračky, co jebe. Poznal jsem tohle z toho týpka. Nechtěl jsem říct kokota, anebo frajera. Ale nie každý, Ale každý tak to si má. to může říct, jak on chce. Kdo to viděl, tak může o tom mluvit, a kdo ne, tak víš kde. To já mám na Ale všetci, háku. čo nás poznajú, Všetci to mluví sračky, čo nás bandači, poznajú, váku. do davu nás nedajú, to ti vravím ja, lebo teraz ide iná partia, iní chalani, iné štýly, iná Reggae hudba. Clan. Hej, a ne si tam sám, ale sme tam aj my. Ha, tiež máme tie sny, ha, tiež máme tie ženy a tiež máme tie prachy niekedy, lebo teraz máme všetko v piči ani do hrobaty. Včera jsem měl nulu a dneska mám 5000. Možná lžu, žetonov, a nebo říkám pičoviny, a nebo neříkám pičoviny, ale myslím si, že mám tu vizi, že budu mít 100 000 liber a pak ode mě uslyšíte tracky, žádný sračky, tracky, vážný tracky, co jsou kurva pravdy, poznal jsem ty bloky lidí a oni se smáli, když se dívali, že on to je kokot první šampion, ale jak poznali mě víc a připustili si k tělu, tak byl to styl. Proste my to máme v piči, kámo, čistá pohoda. Proste tak to je naša úroda. To, čo sme si zasadili, to teraz rastie. Áno, je to šťastie. Kdyby to nebyla ta čistá pohoda, jestliže potkávám lidi, s kterými když je nehoda, tak je pohoda. Zase Mil mi slovo nedá. Já Zase ho mi můžem nedá. jebat. Já mu to slovo dám. A to bolo fajné toto. Nie? A vždycky, když projdu ty bloky, tak poznám Tu ty máš blok do bloky. piči. A